Další věc je vyzývavost. Dneska si holky myslí, že vypadat hezky znamená, že mám úplně zaříznutý mikrotrenírky. Mám takový výstřih, že všichni chlapi všechno vidějí prostě jako jo. Ne, jsou věci, které patří jejímu chlapovi, a pak jsou věci, které patří na venek obecně. A proto je důležitý, aby ta ženská ukázala tomu chlapovi, že je hezká, ale ne, že je hezká pro všechny chlapy. Konec konců kněz plní i sociální službu. Pro mě jsou tohle montérky. Ahoj, milí diváci naší Herny. Dnes tady mám zácného hosta. Je to, jak samozřejmě vidíte, bývalý právník Viagemu <laughs> a otec Gabriel nyní. A, takže já tě tady zdravím. Ahoj, Dáňu, já tě taky moc zdravím. A dneska jsem si tě pozvala k tomu, abys nám tady vlastně poradil, víceméně nám ženám, o, o majetcích <laughs> a tak dále, když se žena plánuje vdát. Tak čím by si tak začal na začátek nějaký tip, když bych se rozhodla mít, dejme tomu, do půl roku svatbu a chtěla bych se v tom manželství mít dobře, neříkám, že si nějak vyskakovat, ale mít dobře, mít nějakou pevnou půdu pod nohama, tak čím bych měla začít? Já bych teda na začátku divákům, jestli můžu, prozradil na lé tajemství, ty jsi čerstvě vdaná, mm -hmm. takže já ti jménem církve moc blahopřeju a přeju hodně štěstí do vašeho manželství a hodně božího požehnání. Děkuju. Moc ráda stalo. Církev 2000 let je velmi tradiční ve svém názoru. Ten, můžu mluvit obecnou hovorovkou, nevadí, když nebudu mluvit písemně. Není to přednáška nebo je dobře. Věc se má tak, v 21. století vidíme spoustu negativních jevů, které se týkají naší společnosti tady na západě a já považuji Českou republiku za západní zemi, rozhodně mentalitu a způsobem, jakým fungujeme, jsme západní země. A ta se samozřejmě promítá do různých částí lidského života, včetně majetkových věcí, včetně sociálních věcí. O tom bych krátce chtěl pohovořit. Církev jako taková, zejména východní církev, věří v tradiční rodinu. To znamená, není to o tom, že by církev říkala, že žena je jakýmkoliv způsobem podřadná, nebo že žena nemůže podnikat a nemůže mít vlastní nějakou iniciativu, vlastní nějaký podnik. To určitě ne, ale existují určitý role a ty role jsou pevně daný. A pro ty role my jsme nadizajnovaný. A žena, když hledá v 21. století partnera, tak by si měla uvědomit nějaký věci, které se před ní rozevírají. Do bohužel se domnívám, že hodně rodiny dneska rozvrácených a máme a tátové už dneska holky tyhle věci neučí a je to velká chyba. Máš a no tak a mnoho holek potom, bohužel, si třeba i špatně vybere a jsou z toho potom nějaký další problémy, který končí soudníma tahanicema, ať už tahanicema o děti, tahanicema o majetek a podobně. Takže já bych, že nám doporučil, aby si zvážili některé věci, které můžou preventovat právě takové soudní tahanice do budoucna. Mm -hmm. Ta první věc je, že si ta žena samozřejmě musí dobře vybrat. To se snadno řekne, to je taková filozofická záležitost, co to je dobře si vybrat. Jo. Jeden z negativních trendů, o kterých jsem dneska chtěl mluvit, je trend, kdy mladí muži uh, žijou do 35 s maminkou. Mama Od... hotel. Mama <laughs> hotel, přesně tak. Otec z pravidla v obrázku vůbec není, nevyskytuje Aha. se tam, čili nemá pevný vzor v otci, který by makal, zajišťoval rodinu, chránil jí, miloval svoji manželku, miloval své děti a byl jim všem velikým vzorem. Takovej on nemá. To znamená, on vyrůstá bez vzoru, je mu 35, bydlí u mámy, práce buď hodně často střídá, nebo není schopný si ji udržet, nebo dokonce často žádnou nemá. To znamená, ta žena by nepochybně měla, a je to správný, a to říkám jako chlap, to nejsem maminka těch děvčat, Jasně. Volit chlapa, který ukazuje stabilitu. Pokud ukazuje stabilitu dřív, než k tý ženský přišel, bude jí pravděpodobně, je to dobrá šance vykazovat i poté, co bude s ní budovat i pro ní společný život. Mhm. A ten život samozřejmě, to je rodina, to znamená manželka a děti, ale to je taky nějaký zabezpečení té rodiny, včetně majetku, což Aha. je naprosto v pořádku. Žijeme na západě, nikdo tu neumírá hlady, ale je potřeba budovat něco pro svoje děti a děti jejich dětí. Je to prostě potřeba. My všichni stojíme na ramenou těch, kteří budovali něco před náma. Je. To znamená, ta holka by se měla podívat, jestli ten kluk má práci. Jestli třeba po, může podnikat. Může podnikat, Zkusit něco, to je naprosto přirozený chlapi jsou kreativní, ať něco zkusej a uvidí se. I když se mu třeba něco nepovede, tak se musí otrkat a jet dál. Aby ta žena viděla, ano, tohle je chlap, který, když nás něco v té rodině potká, ničeho se nezalekne, otrká se a jede se dál. Buduje, něco chce. A ta žena se tohle musí chtít stát součástí. Čili ten chlap budeme mu říkat třeba Petr, nějaký úplně neznámý chlap. Tak holce se třeba líbí, poznala ho na diskotéce někde, to je naprosto v pořádku, nebo někde třeba na nějakým sportovní události nebo na nějakém koncertě. A teďka ta ženská musí opravdu chtít bojovat za tým Petr. Ten chlap bude něco budovat, bude chodit někam do práce, snažit se dostat lepší práci, vybudovat si nějakou pozici, jít na vyšší pozice, třeba se ještě vzdělávat nebo podnikat, to znamená mít nějakou firmu, nejprv malou, pak nějakou větší, tak ona musí bojovat za ten tým, ona ho musí podporovat, ona tu pro něj musí být. Pro valnou většinu chlapů je strašně moc důležitý, strašně potřebují vědět, že mají ženskou, která za nima stojí a která kope za jejich tým. A když tohle co ten chlap má, a tady je nedorozumění od některých ženských, jo. když tohle co ten chlap má, tak je spokojený a je šťastný a bude dobře pracovat a efektivně pracovat a nebude zkoušet nic hledat někde jinde Myslíš nebo jako nespokojený. Milenky? Například milenky. Je to velmi ošklivé, je v dnešní době, myslím si, že nikdy to nebylo úplně moc než dneska, ale i mezi bohatýma chlapama je spoustu chlapů a já spovídám spoustu lidí a je mezi pravoslavcema spoustu podnikatelů. A spoustu z nich mi říká, nemůžu jmenovat nikoho jménem, to se nesmí, ale můžu říct obecně, že ty chlapy, když mají ženskou, která kope za jejich tým, která se o něj stará, o toho chlapa, stará se o děti, investuje svůj čas a energii do toho vztahu, do toho manželství, do toho budování, té domácnosti, tak ten chlap je totálně spokojený, má přesně to, co chtěl a může se naplno věnovat budování toho, co buduje. Je to firma, je to, je to, jeho pracovní činnost v rámci zaměstnání, může stavět barák ten chlap, může zvelebovat zahradu. Chlap má tvůrčí, obrovskou tvůrčí energii, potřebuje tvořit. A ta ženská ho v tom musí podporovat. Čili když ta ženská vidí, že tohle je chlap, který odpovídá, tak to je, to je jeden dobrý bod. Ale samozřejmě to není všechno. Mm. Nedoporučuji Nedoporučuju ženským, aby si mysleli, že to nějak spadne z nebe. V žádném případě nikdy nic nespadne z nebe. Čili Dneska například ženský, který mají velkou nadváhu nebo obezitu. Neexistuje žádný dobrý důvod, kromě těch pár holek, a není jich mnoho, který fakt mají nějakou genetickou vadu nebo jsou nějakým sem nemocný, proč by ženská na sobě nemohla makat. Zrovna nedávno jsem byl s kamarádama v parku, byl jsem taky spovídat a viděl jsem tam několik holek, jak mají iPhone, jsou oblečený a pěkně běhali okolo nás jedno kolečko za druhým. Já jsem na ně koukal říkal jsem, super, ta holka má nějaký kilo navíc, chodí pravidelně běhat, patrně i nějakou dietu, dělat. něco ze sebou dělá. Slušná šance, že když na sobě bude makat, to je lidský tělo je tvárný na Aha. obě strany bohužel. Tak to bude lepší. Je správný, aby holka na sobě makala. Je správný, aby hezky vypadala. Je správný, aby chtěla chlapa zaujmout, protože nutno podotknout, ženská většinou nezaujme chlapa proto že je podnikatelka, vydělává obrovský peníze jezdí Mercedesem. Chlapi chtějí vydělávat peníze. Chlapi chtějí jezdit Mercedesem. Chlapi jsou budovatelé. Žena je podle nich ta, která mu bude pomáhat hrát za jeho tým, tvořit rodinu. To neznamená, že musí být přikovaná řetězem k domácnosti, žijeme v 21. století, ale musí přijmout tu roli, Tý ženy, tý manželky, ta role je pevně daná. To znamená, musí rozhodně na sebe dbát. Ženský, který mají půlku hlavy zelenou a půlku fialovou, čtyři náušnice v nose a jsou zmalovaný jak je a tečou jim tuky všude prostě z mikrodžín, který mají na sobě. Špatně, špatně, všechno špatně prostě. Jo? Ženská musí chtít mít dobrýho chlapa a mít dobrou rodinu. Je to strašně důležitý, musí to opravdu aktivně chtít. Protože chlapy chtějí ženskou, a děti a fungující rodinu. Není žádný chlap, který by tohle nechtěl, opravdu ne, fakt není. A z toho, co spovídám a vím, chlapi opravdu řeknou, hele, mám 200 zaměstnanců, mám auta, mám firmu obrovskou prostě, ale těším se, že přijdu domů prostě jako, tam je moje manželka, najíme se společně, jo, obejmu se s dětma, jo, popovídám si s nima. A pak samozřejmě, když děti usnou, tak Manželský, povinnosti. Pustíte si film? Pustíme si film, mm -hmm. tak nějak. Dobře. Ten chlap se na tohle vysloveně těší, protože tohle je ten důvod, proč buduje ten majetek, proč buduje firmu, proč se stará v zaměstnání a někam směřuje. A ta ženská ho musí podporovat, aby to chtěl. A musí být jeden z důvodů, proč on to chce. Je to synergie mezi nimi. On to dělá, aby ona byla spokojená a ona to dělá, aby on mohl nejlíp užít svůj potenciál a ona z toho bude mít. Ta ženská má právo. Za to, že s ním buduje rodinu, že se mu stará o děti, který mimochodem nosí a pak je ve velkých bolestech rodí, má právo na to se s ním naprosto podílet na všem, co ten chlap buduje. Není to jeho, je to jejich. Mm -hmm. A k tomu taky funguje majetkový právní institut společného jmění manželů. Manžel. Mm -hmm. No, tak jak by se teda připravil, dejme tomu, v moji roli, kdybych se teprve plánovala vdávat? Kdybych ty už, nebyla Když jsi v dále. V dále, jasně. Já doufám, že to všechno bude v pořádku. Moc ti to přeju. Každopádně, měla by si asi holka dávat pozor na některé prvky jevy, které když přijdou, tak jsou nebezpečný. Tak například chlapy, který měli za sebou obrovské množství partnerek. Šance, že tentokrát to vyjde a spadne to z nebe, nejsou nemožný, <laughs> ale, ale ta pravděpodobnost se už. ukazuje historicky, ne protože si to někdo myslí, ale protože se historicky ukazuje, no, je to napováženou. Druhá věc je, to znamená u chlapa relativně malý množství partnerek, partnerek. nebo delší vztahy, to He, znamená ukazuje stabilita. Já to pro kamarádky, <laughs> jo? Takže, Takže malý množství malý partnerek, partnerek delší vztahy. Uh -huh. jo, to znamená, nemá každý rok novou kočku. Uh -huh. Bod číslo dvě, pokud ten chlap před tím manželstvím opakovaně mluví o. Tom, že se domluví, že nevznikne společný man mění manželů, anebo že udělají předmanželskou Lyskou smlouvu, no. automaticky předpokládá a počítá s tím, hmm. že se do toho neinvestuje celý, hmm. ale bude z toho odcházet. Bude z toho odcházet. No, no. tak takový vyčuránky rovnou. Ale je to prostě špatný prvek. Měl by si ten člověk buď promluvit s někým, ideálně s knězem, ale samozřejmě i s někým jiným, kdo mu vysvětlí, co a jak. No, anebo prostě se s tím jako nedá nic dělat. Já jako. Zastávám tradiční názor, konzervativní názor církve, a to je, oba vedou do manželství naplno do konce života, vezmou se, budou spolu mít rodinu, budou utvořit jak rodinu, tak ten majetek, firmu, barák, zahradu, podle toho, co to prostě je. To je velmi různý a nakonec spolu zemřou, respektive jeden zemře a ten druhý časem ho následuje. Jo? A když se budou brát třeba lidi, kteří se fakt rozhodli, že nejsou pro to stvoření mít děti? Tam by se před té uh, předmanželské smlouvě tvářil jinak? Nebo... Ne, ne, netvářel. Nebo který jsou třeba neplodný, nebo který se berou v pozdějším věku. Je no, 21. No. století a dneska jsou všechny tyhle stějevy mezi náma. Uh, určitě ne, určitě podporuji i starší lidi, aby se brali, vdovci, vdov, vdovy, aby se brali, lidi, kteří nemůžou mít děti. Já věřím, že Bůh stvořil člověka jako muže a ženu, jako jin a jan, který se doku, dokonalé. Spojují a tvoří dohromady jednu dokonalou, ideálně nadizajnovanou bytost. A ta jedinečnost téhle společné bytosti je právě v tom, že každý z nich je trochu jiný. A jsem přesvědčený, že Bůh nestvořil nikoho, aby byl sám. Nemyslím si to. Nemyslím hmm. si to. Myslím si, že pro každého člověka v průběhu života Bůh někoho pošle a buď ten člověk toho využije nebo ne. Ale je tady. Věřím tomu opravdu, že tady je. Ten člověk se může rozhodnout, že chce být sám, ale to není běžný a není to rozhodně norma lidská, jsme savci mm. a ani by to nemělo být. Jo? Měli bychom se milovat a množit, to je primární Příkaz, který nám Bůh dal. Takže určitě i lidi, kteří nemůžou mít děti a Bůh občas jako ostrostřelec prostě zasáhne nějakou buňku v lidském těle a ten člověk, ta paní, ten pán jsou neplodný. Já jsem mnoho takových měl. Určitě by se měli brát. Jo? Na druhou stranu, mimochodem, já a někteří jiní kněží, který znám, jsme toho důkazem, i lidi, u kterých tvrdí lékaři, neexistuje žádný fyziologický důvod, jak byste mohli zajistit, abyste byli plodní, prostě nebudete mít nikdy dítě, tak je možný vyprosit u Boha dítě. Ne nadarmo je ve vyznání víry, že pán Bůh je pánem a dárcem všeho života. Pánem a dárcem. Ovládá veškerý život a dává život. Dává a bere, jak sám uzná za vhodný. A já sám mám několik párů okolo sebe za 8 nebo 9 let kněžské služby, u kterých jsem se hodně přimlouval, nechci říct, že jsem jim vymodlil miminko, to není pravda, já takovou moc nemám, ale hodně jsem se přimlouval u Boha a všem těm lidem řekli lékaři, že nemůžou mít dítě a já mám ty jejich fotky těch malých děťátek a dávám jim svatý přijímání, já je mám doma v bytě pověšený, takže ty lidi mají děťátko a neměli mít děťátko, to znamená hmm. určitě bych neházel flintu do žita, ať se vezmou, ať spolu budujou, no a konec konců, a nevnímej to špatně, v téhle zemi je spoustu opuštěných malých děťátek, který žádný rodiče nemají. A já znám několik lidí, kteří adoptovali děťátko a jsou vděční Bohu za to, že můžou být rodiče malého děťátka. Mm. A stejně tak, jako je pravda, že v dítěti jsou geny, tak je ale pravda, že strašně moc je daný výchovou a prostředím. Rozhodně je možné adoptovat děťátko a starat se o něj. A Jakkoliv je pravda, že nejsou rodiče toho děťátka krví, nepochybně občanskoprávně, rodině, sociálně jsou rodiče toho děťátka. A v mnoha případech to děťátko jednou se samovožení nebo vdá a řekne na svatbě, já nevím, kdo jsou moje rodiče, opravdový, biologický, ale tohle je opravdový táta a celý život byl. A tohle je opravdová máma pro mě a celý život byly. A já jsem vděčný, že tady dneska se mnou stojí. Jo. A to je krásná věc. No, tak další trend této doby, na který se tě teda zeptám, když jsme o těch dětí, je to, že mm, vidím to u svých přátel a vidím to možná trochu i u sebe a lidi mají víc a víc domácích mazlíčků a přijde mi, že jim to místo v životě uh, o někoho se starat, ty zvířátka občas nahrazují a už nemají tu potřebu se tak rychle množit. A naráží, nebo vůbec třeba. Nebo vůbec třeba. Jo, že prostě často slychám, no my máme psa, máme kočku, čekáme ještěňata. Setkáváš se s tím taky, I jako ve vaší víře, ve vaší církvi, je tady tenhle trend rozlezli? Bohuž, bohužel je to pravda. Je to daný i tím, že na západě a vlastně i Řecko, byť je to východ a řecká církev, tam patřím já, ale třeba Rumunsko. Bulharsko, sice pořád je to východní Evropa, ale jsou v Evropské unii. To znamená, v Evropské unii, podle mého názoru, nikdo neumřel hladem už nejméně 50 let. Mm. Po válce ještě tu a tam někdo, ale pak už ne. To znamená, ve chvíli, kdy lidi žijou teprve 50 let celý historie lidstva v tom, že se nikdo nebojí, jestli umře hlady. Nikdo vůbec prostě. To znamená, přestávají vnímat některé um, instrukce, které máme zakódované v genech, a začínají se dívat někam jinam a jakkoliv ze sebe nemůžou vymazat to, co do nás Bůh vložil, to znamená, lidi potřebují se o někoho starat. Potřebují mít pocit, že mají doma ideálně dítě. Tak to se snaží transformovat nějakým jiným způsobem. A trochu do toho vkračuje sobectví, veliký sobectví. Ono s dítětem je spoustu práce, to je nepochybně pravda. Já jsem vychoval tři holčičky a vím o tom svoje prostě. Je to opravdu spoustu práce, a ty lidi dneska už do toho tu práci nechtějí dát. Takže mají kočičku, pejska, papouška. Tři kočičky mám. Tři kočičky. Ale pravda je taková, že ten výsledek, když to dítě roste a v každé fázi dává to dítě zpět těm rodičům něco jiného, tak ten výsledek, který dává to dítě těm rodičům, nejde žádným způsobem totálně vynahradit. Nejde to, je to nemožný. Všechno ostatní je náhražka a já bych řekl chabá náhražka. A dřív nebo později, zejména když spovídám třeba starší lidi, kteří prošvihli takzvaně svoji dobu, zejména ženy. Chlap je plodný docela dlouho, opravdu dlouho. U žen to tak není. Od nějakého věku už je velmi problematický, ne zcela nemožný pro ženu, aby počala dítě. A ty ženy si mi stěžují že zaspali dobu, že prošvihli tu možnost, kdy měli tu ženskou plodnost sobě, kterou jim Bůh dal jako dár, a že oni to tehdy nevnímali jako dar, a teď to tak vnímají, bohužel ten dar už je pryč. A tak moje rada pro ty lidi je, nemeškejte, nemarněte, já dokonce nemám nic proti tomu a podporuji to, aby se lidi brali jako mladí, úplně mladí. Protože mezi 20. a 25. rokem mají v sobě lidi největší zdraví a největší množství té plodivé síly, kterou vůbec kdy budou mít. Opravdu je to tak. I s chlapem každých 10 let se snižuje množství spermií, motilita neboli pohyblivost těch spermií. To jsou věci, které dneska víme, dřív jsme to nevěděli, ale ta nauka církve, nauka od Boha je furt stejná. To znamená, jo, lidi se mají podporovat, mají se brát, mají mít rodinu, mají makat, mají tady něco budovat a postupně generaci po generaci vybudujeme nějaký lepší svět tady. Jo? A ideálně samozřejmě ve víře. To znamená ve vděčnosti, a to je další věc, v té rodině, když nechybí Bůh, tak je pro ty lidi spoustu věcí snazších. Snazších v tom smyslu, že když se nedaří, ať už je to nemoc, ať už je to práce, nějaká nespokojenost, tak ta vděčnost za toho partnera, který ho mi Bůh dal, vděčnost za děti, který mám a který mnoha jiným lidem Bůh prostě nedal. On je dárce života. On někomu nastaví ruku a někomu dá sedm. On je dárce života a nevíme proč. Tak ta vděčnost Bohu za to, že já mám partnerku, já mám chlapa, který se stará o rodinu, která se stará o rodinu, že mám zdravý dítě nebo zdraví děti, pomůže to překonat spoustu věcí. Ale ty jsi říkala ohledně toho, ohledně těch zvířátek, uh, apeluji na všechny lidi, kteří mají zvířátka a věří, že nepotřebují děti, aby chodili na návštěvy do rodin, kde lidi děti mají. Hmm. Protože když člověk, který to je, je brán, nadizajnovaný ne? jako savec na určité věci, je vokolo jiných samců a samic, který mají děti, starají se o ně, vidí samozřejmě i ty negativní věci, vidí, jak ty děti žvou, vž, všude běhají, všechno schazují a tak dále. Ale zároveň vidí i ty dobré věci a působí to na něj. Ta energie těch dětí tam působí. My jsme byli kdysi děti a já věřím, že u většiny z nás platí, že naši rodiče na sklonku života řeknou, já jsem fakt rád, že jsem to dítě měl. Opravdu bez něho by to byl úplně jiný život. A je škoda, že na tom roho lidí přijde až takhle pozdě. Hmm. Dobrá, tak jdeme zpátky k tomu méně příjemnému a to je k těm radám teda. Co ještě dáme za typa těm mým kámoškám? Ať na sobě makají. Hmm. Ať se naučí vařit. Pokud si ženská myslí, že se celý život její chlap, který tvrdě maká a buduje tady něco pro svoji rodinu, bude stravovat někde v restauracích a v kantínách, tak je blázen. Takhle to vůbec fungovat nemá. Znamená to, že totálně rezignuje na svoji roli a je srovnatelná s tím klukem, který bydlí v tom sklepě u té mámy, hraje PlayStation hmm. a nesnaží se nic budovat, aby nějaká ženská o něj měla zájem. Yes. Jo? Čili, je, já dávám podobnou radu i chlapům, i ženským podobným já nevím, jak to nazvat, deset kroků, jak ze sebe udělat úspěšný materiál na manželství. Jak získat kočku, jak získat chlapa. Je to správný, nebylo tomu nikdy jinak. Když se podíváme na východ, třeba Ukrajina, 19. století, 18. století, ženský dělali všechno proto, aby byli zajímaví pro nějakýho chlapa, který je tesař, truhlář, jezdí s povozem, prostě má dobrý zaměstnání nebo nějakou živnost, a zase ten chlap potřebuje ženskou, která ví, že udělá mu jídlo, postará se o děti. Když on prostě bude někde s povozem, tak aby prostě, pokud je budou otrahovat nějaký zvířata, tak aby šla ven, jak to vysvětlit. Adam a Eva, jako archetypy člověka, který tady byli. Existují různý sny svědců, který viděli v hlavě, jak to bylo s Adamem a s Evou před mnoha a mnoha tisíciletíma. Eva nebyla žádná princezná na hrášku z porcelánu, která by celý den jenom polehávala někde prostě v postýlce. Když byl Adam pryč a šel někam pro nějaký semínka nebo pro nějaký nový nějaký nový ovoce nebo zeleninu, aby to přines na, tu, na ten statek, který měli, který vytvořil, vybudoval, aby prostě měli Eva a jejich děti prostě. A byl nějakou dobu pryč. Když je tam někdo otravoval, tak Eva vzala normálně klacek, šlaven a teď to tam normálně prostě seřezala. Když tam otravoval někdo ovce, kozy, krávy nějaký, ať to byl leopard, ať to byl lev, tak ho šla normálně přetáhnout. To byla prostě ženská. Takovou, kterou Adam potřeboval, se vším všudy. Ne žádný nějaký ustrašený chudáček, někde, který čeká, až chlap přijde a vyřeší problémy. Oba mají svoje úkoly a oba musí makat. To znamená, když se vrátím k tomu venkovu, což je pro mě takový dobrý příklad 18. 19. století Ukrajina, ta ženská se musela naučit vařit, mm -hmm. musela se o sebe hezky starat, aby hezky vypadala, musela vědět, že její role bude starat se o svého chlapa, starat se o děti. Chlap je nemocný, všechno jde stranou a postarám se o chlapa. Je to primární tohleto. Něco v chalupě nefunguje, něco na statku nefunguje, přiložím ruku k dílu. Chlap nechce primárně princeznu, která bude ležet jenom v postýlce. Opravdu nechce. Respektive chce to pár chlapů, ale není to archetypální. A, a rozhodně to nechtějí mladí chlapy, kteří chtějí zakládat rodinu. Jo? Ty potřebují ženskou, který se bude bát prostě každý vlk, který půjde okolo zabít jejich ovci. Prostě, jako. Čili musí ta ženská být přitažlivá tím, že bude archetypem té Evy. Čili na, naučit se vařit určitě hezky se o sebe starat, hezky se oblíkat, hezky se prostě namalovat, ale jemně, nezmalovaná, jak je. Další věc je vyzývavost. Dneska si holky myslí, že vypadat hezky znamená, že mám úplně zaříznutý mikro, uh, mikro Mám takový výstřih, že všichni chlapi všechno vidějí prostě jako jo. Ne, jsou věci, které patří jejímu chlapovi a pak jsou věci který patří na venek obecně. Jo? A proto je důležitý, aby ta ženská ukázala tomu chlapovi, že je hezká, ale ne, že je hezká pro všechny chlapy. Je tam ještě nějaký nějaké překvapení. Jednak překvapení, ale jednak, aby dala chlapovi pocit, že jejich vztah je unikátní. Mm -hmm. Ona tu není pro každýho, ona tu je pro něj. A žádná jiná možnost neexistuje ani pro ní. Ale ať si laskavě chlap uvědomí, že ani pro něj. Ne. Ona mu tohle všechno dává, ale on to bude akceptovat s radostí, s láskou, respektovat mm -hmm. a nebude hledat nikde jinde nic jinýho. Jinak je, je hloupý a vymstí se mu to včetně majetku. <laughs> takže si to shrneme, že ženská by měla umět vařit, měla by se o sebe starat, neměla by být tlustá, neměla by mít barevné vlasy a piercingy. Neměla by si najít muže, který měl hodně žen. Neměla by si najít muže, který chce hned ze startu řešit předmanželskou smlouvu. A jaký ještě? Kromě teď? předmanželský smlouvy je možnost, že vůbec nevznikne společný, společný mění manželů. manželů Notářským zápisem se to řeší podle občanského zákoníku. A nebo že budou mít nějakým způsobem výrazně omezený nebo limitovaný ten vztah toho společného mění manželů. Všechny tyhle ty věci na té ose existují a fungují. A jakkoliv je pravda, že třeba v Británii nebo v Americe je to velmi častý, dokonce existují i právní řády, kde nevzniká společný mění manželů manželstvím vůbec. Mm -hmm. Nevzniká automaticky. Vzniká, když oni si zaškrtnou, že jo, že to chtějí. Jo. Ale to já považuji za veliký modernismus. A ještě do poloviny, ještě vlastně po válce to tak ještě úplně nebylo. Až teprve od války dál je v takový modernismus. A je to přemíra individualismu, která ale paradoxně týženě ženě ve svém důsledku škodí. Škodí no. to celkově. Protože to. Těm chlapům umožňuje, aby si dávali něco stranou, aby si nechávali pro sebe, aby nešli naplno a pohlavě do toho manželství. Manželství musí být naplno pohlavě, s obrovskou vášní až do konce života. Yes. A to je manželství, který má největší šanci na úspěch. A to statisticky. Jo? V České republice je asi 72 všech dětí z rozpadlých rodin. Mm. Na nejnovější generace. To je katastrofa, to je strašný. Ale podívejme se na to, co k tomu vede. Když se podíváme třeba. A rozvod už samozřejmě byl na konci 19. století. Ať už v Rakousku, Uhersku, nebo v nějakých státech víc na východě. Rozvod civilní normálně existoval. V pravoslaví církevní rozvod existoval od počátku 2000 let. Jsou jenom čtyři důvody, pro které je to možný, ale existovaly vždycky a vždycky rozvody byly. Otázka teda zní, jak je možný, že je dneska 72% dětí z rozpadlých rodin. Tak jeden důvod, který já vidím jako hlavní, je právě ten individualismus. To znamená, pokud se něco nechávám pro sebe, pokud mě víc zajímá já, než my. Rodina je my. Hmm. A dobro té rodiny je větší než dobro každého jednoho článku té rodiny. A všichni mají povinnost a chuť, by měli mít chuť a velkou vášeň do toho přispívat. To je čím silnější rodina, která drží spolu, tím silnější každý člen té rodiny vůči všem navenek. Je rodina a pak je zbytek světa. Rodina se vždycky musí dovnitř podporovat a jít proti všem. Tak to prostě musí být. To je základ. Což znamená, že když ten chlap si bude chtít nechávat něco, na straně nějaký zadní vrátka. Majetkově už bude předpokládat, že to skončí a on půjde na nějakou jinou možnost, nějaký jiný ženský. Špatně, špatně, ding, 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 zvoní tam prostě zvoneček vzadu v hlavě. Varování. a Zkusíme jít dál, přesně tak. Mm. Jo? Další věc, když ta ženská s tím chlapem chodí a vidí, že on se kouká, on jí má, v tu chvíli už něco navázali, mm -hmm. snaží se zjistit, jestli je mohli něco společně budovat, a on přitom. Kouká po jiných ženských. Špatně. Špatně no. Ve chvíli, kdy on už investuje do tohoto vztahu, zatím sice není ruka v rukávu, ale on by měl ukázat, já chci do tohohle vztahu investovat. Protože pokud to neudělá a bude koukat po jiných ženských, tak papír s razítkem něco změní mm, do budoucna. Nezmění. Ve většině případů ne. Může se stát, že ona ho okouzlí nějakým způsobem, stane se nějaký zázrak. To se občas i stane, ale není to standardní normativní věc. To znamená nespoléhat na to. Dobře. Tak mě tady v tom studiu je celkem vedro, tak já se teda odložím, <laughs> i když jsi mě teďka řekl, že výstřihy a, a meny, kalhotky a takové věci nemá nosit jako správná žena, která si chce udržet vztah, ale tak u mě už je to asi stejně jedno když jsme u toho oblečení, proč máš na sobě dneska tenhle hábit? Já dneska nejsem v právnickém, ale jsem v sutaně, neboli v riase a v epitrachilu, protože my teďka po natáčení jedeme do Ústí, na fotbalový klub, máme tam zápas dneska a je naprosto správný, aby sportovní kluby měly kaplany, to je vysvěcený kněz, který dává požehnání tomu týmu já vždycky se usmívám a říkám, požehnání od kaplana, od kněze, to je vždycky 10% k dobru. Aha. Takže my jedeme dneska do Ústí. Věřím, že Ústí bude spokojený s tím, jaký dneska uvidí pěkný, a jakou uvidí pěknou show. Sportovní konec konců na to přijde opravdu spoustu lidí, ale jedeme tam požehnat klukům a věřím, že klukům se s požehnáním od Boha bude taky rád. Takže proto jsem dneska v kněžském oblečení. Jo, jo, Máš to skoro v barvách klubu, teda aspoň tu šálu, nebo co to je? <laughs> to je epitrachil. Epitrachil. Ano. A to druhý je satana? Tak, ne, ne. Sutana. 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 neboli riasa, to je kněžský oblečení východních kněží. Jo. Aha. Taková jednoduchá sutana a, a přesto takový plášť. Ne, ty, já myslím, že to úplně nahý. Ne. Je teda pravda, když jsem byl třeba v Sýrii nebo v Libanonu a tam jsem viděl východní kněze, protože tam Strašný vedro a s chorou okolností si nemyslím, že apoštolové nosili kalhoty nebo spodní prádlo, takže tam dneska nechodějí ty kněží na tom Blízkém východě nějak extra jinak, než chodili před dvěma tisíci let, když byli svěcený od apoštolů první kněží. Takže vím s jistotou, že oni často spodní prádlo nenosejí, kalhoty nenosejí, nosejí nějakou dlouhou řízu, jako Římaně nebo řekové měli takovou togu nebo něco podobného, jo. Ale... To mimochodem nemá na tu kněžskou uh, službu a na tu moc, která jim prochází rukama, vůbec žádný vliv. Ne, takže ne. jestli máš zakrytýho <laughs> pitlíka nebo zakrytýho, <laughs> tak to je, ty, jsi ne? le, ty jsi legrační. Uh, samozřejmě má být nějaký dekorum. Konec konců kněz plní i sociální službu. Pro mě jsou tohle monterky. Někdy, když to nestihnu, tak jdu i k soudu takhle v oblečenej. Občas nějaký soudci se rozčilujou že co mám co nosit, náboženský oblečení do soudní síně a já jim vysvětluju, nezlobte se, ale tady má být společenský oblečení v té soudní síni. Vy máte talár, to je společenské hmm, oblečení. Hmm. Já mám taky talár, akorát můj talár je o 17 let starší než váš talár. Hmm. Ok, no. Tak eh, já ti přeju, cítit ti dneska u nás na zápase líbí a... Nabídla bych ti tady normálně přípitek na rozloučenou, ale ty máš teď nějakou tu dobu půstu, tak, co? Tak, ty ani půst teďka, takže kafičku a vodu, jo, ale to stačí. Mimo jiný, nesouvisí to nějak s tím, že teďka stále nějaký ramadán nebo něco takového. Ne, skutečně to s ramadánem nesouvisí, ale už se, mě na to, už se, mě na to ptalo spoustu lidí. Já bych rád upozornil, že ramadán vymyslel Mohamed mm -hmm. v polovině 7. století. To znamená, to je doba, kdy už 600 let Křesťani normálně fungovali, jeli, mm -hmm. měli půsty, měli velikonoce, měli Vánoce, měli standardní věci v průběhu křesťanského roku. Takže ne, opravdu to s tím nějak nesouvisí. Pokud něco, tak se Mohamed inspiroval křesťanskou knihou, mm -hmm. svatou Biblí. Mm -hmm. Dobře, no. Tak ať se ti teda hezky postí. Postíš se teda jídla, pití i, i všeho doma, jo? Jako... Je to tak, je to tak. jak to je stará teda... <laughs> Do toho nezacházejme nijak, Táňo. Ale pravda je, že ten půst by měl skutečně působit na všech úrovních, aby pomáhal duchovní přípravě člověka na velký soud, který jednoho dne přijde. Dobře. Tak já ti moc děkuji za dnešní Já ti způsobě. moc děkuji, Táňo. Ať pán požehná. Děkuju. Tak se mějte krásně a nadále nás sledujte. Loučíme se ze studia tady s otcem Gabrielem. Papa. Pa.